zelený. Ten se předvádí, viď? Máme, vidíš, jak se předvádí. A to je táta. Ne, to je máma, to je máma. Hele, zase to kouše. Tohle to je máma, tohle to je táta. Vidíš, jak to mají bahno? No to je právě to, jak tam vyjačování. Fuj. On se tam pak bude rozvalovat. Víš, jo. No, máme ten se tam válí. Už vidíš ho. Fuj, on je v kouži. Víš, jo. Jim se tam líbí. Hledá žížely. Musím si, že on je v kouži. Žížely najde jenom v zemi. Že jo? Ale on nějak nebezpečně. Nevypadá jako nebezpečně. To je zase nějaký. To je tátua.